Zdravím vás, moje jméno je Danimar a dneska vás tady vítám u prvního dílu Creepypasty. Dneska si přečteme Creepypastu s názvem He Hunts. 4 roky zpátky se má rodina přestěhovala z města. Už jsme nezvládali ten uspěchaný život ve velkoměstech. Byli jsme bohatí a vzdělaní. Takže jsme se rozhodli, že se přestěhujeme někam daleko. Někam, kde je klid. Les Hejby, západní část Maine. Tam jsme se uchýlili. Mimochodem, naše rodina se skládá ze mě, nejstaršího syna, pak mého otce, matky, jednoho bratra a jedné sestry. Všechno bylo dlouhou dobu v pořádku. Nic se tu nedělo. Žili jsme pryč od měst a život byl skvělý. Pak se ale všechno změnilo. A ne zrovna k lepšímu. O můj bože, bylo to strašné. Jsem teď sám, ono je to dostalo. A já jsem si jistý, že další na řadě jsem já. Takže kdokoliv tohle zrovna čte nebo poslouchá, já doufám, že tu nezůstaneš, nebo tě to dostane taky. Tohle jsou mé poslední věty a můj otřesný příběh. Všechno to začalo, když moje sestra šla pro vodu. Nevracela se už asi tak hodinu. Ale žili jsme sami. Teda, to jsme si aspoň mysleli. Já pořád slyším ten její křik, ten ohlušující křik plný hrůzy. A stále mám v mysli ten moment, když si můj bratr a otec vyměnili vyděšené pohledy a vystřelili ze dveří. Přišli zpátky, s pláčem a zasychající krví na jejich kalhotech a botech. Nenašli její tělo. Vše, co našli, bylo pár kostí, roztrhané oblečení a kaluž krve. Nic pak nebylo stejné. Poté, co matka spatřila ostatky mé sestry, už moc nemluvila. Další člověk, který zemřel, byl můj otec. Jídla ubývalo a my nemohli jet do města, protože cesta byla zasypaná sněhem. Proto vzal svou pušku a vydal se ven. Nepřišel domů v domluvenou dobu. Já a můj bratr jsme si řekli, že ho půjdeme hledat ráno, takže nebylo proč chodit ven. Něco kolem 1 hodiny ráno. Seděl jsem na židli v kuchyni a pomalu dřímal, když se zvenku ozvalo zavrčení. Pak ještě něco. Bouchání na dveře a pak žuchnutí. Kolem okna se mihla kreatura. Na 2 nohách se strakatou srstí. To mě nakoplo. Křičel jsem z plných plic, dokud za mnou nepřiběhl bratr a začal se ptát, co se děje. Vytlačil jsem ze sebe, co se stalo. A on vzal 2 pušky, z nichž 1 mi podal a potichu ukázal na dveře. Připlížil jsem se k ním. Pomalu je otevřel a zalapal po dechu. Byl to náš otec, nebo spíš to, co z něj zbylo. Jeho mrtvola byla natáhnutá do extrémních délek. Neměl ruce, oči vydloubnuté a celý byl pokrytý škrábanci, ze kterých vytékala krev. Bratr se začal hroutit a pomalu, bez jakékoliv síly, zavřel dveře. Nikdo pak dům neopustil. Matka stále nemluvila, když už tak jen kývala hlavou na znamení souhlasu nebo nesouhlasu. Bratr rozbíjel vše, co mu připomínalo jeho zatracenou rodinu. A mně došlo, že ta věc si nedá pokoj, dokud nás tu všechny nezabije. Cítil jsem to. Uběhlo 2 týdny a my žili ve strachu. Občas jsme slyšeli to strašidelné vytí a ujišťovali jsme se, že nikdo v tu noc neusne. Namísto toho jsme zůstávali vzhůru až do východu slunce, v rukou pušky. Jednoho rána, po dlouhé noci plné paranojí, se můj bratr rozhodl, že pojede s dodávkou do města. Smrt nebo svoboda, řekl. Jedno z toho se dnes stane, řekl, že nás vezme sebou. Prosil jsem ho, fakt jsem mu prosil, ať nejde. Ale on vzdoroval, říkal jsem mu, že by neměl jít. Matka jen tiše zakroutila hlavou. Řekl, že pošle pro pomoc, když se dostane do města a že máme zamknout všechny dveře. Neopovažuj se odejít, neopovažuj se vystrčit, byť jen nos z těch zasraných dveří. Vím, byl jen o 10 měsíců mladší než já, ale cítil jsem se špatně o tom, že bych ho měl nechat jít ven samotného. Věděl jsem, že ho ta zrůda venku dostane. Věděl jsem to. Tu noc vyšel ven, před auto, a ujistil se, že je auto v pořádku. Otevřel napůl zamrzlé dveře od auta. Pak jsem uslyšel ten zvuk, při kterém mě zamrazilo. Otočil klíčky a auto začalo startovat. To ale nebyl ten zvuk,
Ten zvuk byl hruzostrašný výkřik. Ta zrůda opustila les z bratrovy strany. Ta kreatura musela měřit něco kolem 8 stop. Měla zrůdný oči, vlčí obličej a tělo. Ale chodil po dvou nohách. Nebo spíš sprintoval. Bratr otevřel oči naplněné strachem a šlápnul na plynový pedál auta. Ta věc zastavila auto a rozbila okno a můj bratr se snažil dostat od té kreatury. Ale narazil do stromu. Pokud ho nezabilo to, příšera skočila na auto a vytáhla z něj cukající se tělo. Pak se podívala přímo na mě a svými dlouhými ostrými drápy rozpáralo bratrů žaludek. Z nehybného těla kapala krev. Kreatura vyšla pomalu ke dveřím s úmyslem mě vystrašit. Věděla, že se nemůžu pohnout. Dostala se ke dveřím a já si k sobě přitáhl pušku. Ode dveří se ozvala rána a tři. Nyní již pomalá zabouchání. Nakonec vydala ten mrazící ryk a zmizla v lese. Nemohl jsem otevřít dveře, abych se dostal ke zbytku bratrova těla. Od té doby jsem už neusnul. Jen sleduji dveře a tiše naslouchám. Vyčkávám, kdy se vrátí. Už jsem tu jen já a matka. Nejí, nespí, ani nepije. Už 3 dny se nepohla ze své židle. Ani si nemyslím, že se do své smrti vůbec pohla. Byla to dlouhá noc. 4 dny beze spánku. Slýchal jsem to brčení každou noc od nešťastného skonu mého bratra. Ale dnes večer byla ta potvora hlasitější. Dnes v noci zaútočí. Věděl jsem to. Nebyl jsem pušku a čekal na ní. Myslel jsem si, že přijde skrz dveře nebo projde oknem v kuchyni. Mýlil jsem se. Opravdu jsem se mýlil. Moje matka seděla ve vedlejší místnosti a i přes můj strach jsem jí nechal být. Bylo pozdě, když jsem začal slýchat, jak se něco plíží kolem domu. 4x obešel dům. Byli jsme v pasti a on to věděl. Zastavil se. A můj tep se zrychlil. Jako ve zpomaleném záběru a navíc ještě pozdě mi došlo kde. Zrovna na straně, kde byla má matka. Věděl jsem, že se mé strachy staly skutečností. Byl jsem zničen. Zaslechl jsem ryk té nestvůry a padl do kolen. Viděl jsem, jak ta kreatura šla přímo k mé matce a jediným škrábnutím jí rozřízla hrdlo a bez přemýšlení i hruď. Zařval a vyšel z místnosti. To se stalo jen pár krátkých hodin před touto větou. Ty zvuky zase začaly. Komukoliv, kdo tohle čte nebo poslouchá, odejdi rychle. Neotáčej se, jen běž, nebo ti to taky dostane. Počkat, ty zvuky. Ale ne, ty zvuky přestaly. Ne, nemám moc času.